Zastupitelstvo města Sokolova na svém zasedání konaném ve čtvrtek 7. května odhlasovalo příspěvek na podporu profesionálního hokeje ve městě. Zdejší klub navíc získá do nové sezóny další opravené šatny. Se sokolovským hokejem to vypadá pro nadcházející sezónu velmi dobře a samozřejmě jako vedení města musíme poděkovat i těm zastupitelům, kteří hlasovali pro ten náš návrh, aby jsme podpořili ten profesionální hokej, který v Sokolově rozehraje zanedlouho svoji druhou sezónu. My jsme se v zastupitelstvu domluvili a odhlasovali jsme, že pro mládež budeme poskytovat částku 4 miliony 600 tisíc korun, to znamená, to jsou finance, které jdou vysloveně do mládežnického hokeje v Sokolově. No a částka, kterou jsme probírali na zastupitelstvu, co se týče toho profesionálního hokeje formou de minimis, tak ta je ve výši 1 milion 600 tisíc korun. Jak říkám, musíme ještě jednou poděkovat všem zastupitelům, kteří pro toto zvedli ruku. A pokud jsme obhajovali to naše rozhodnutí a tu naši podporu hokeji, tak jsme to dělali právě s tím vědomím, že i ten mládežnický hokej musí mít své vzory, musí mít nějakou vizi pro budoucnost. To je jedna z věcí, proč ten hokej hrají, samozřejmě kromě toho, že je to baví. V Sokolově se opravdu ke sportu stavíme, že to je nejlepší prevence proti všemu a děláme proto, myslím si, opravdu hodně. V současné době mimochodem dokončujeme ty hokejové šatny, jak jsme slíbili. A co se týče toho důležitého rozhodnutí pro HC Baník Sokolov, tak my jsme jej potřebovali učinit právě proto, aby hokejisté v klidu mohli už tu prvoligovou soutěž začít, už veškerá ta finální jednání, včetně přihlášení. Samozřejmě sledujeme a velice rádi, jak se HC tým, co se týče dospělého mužstva, posiluje, jak se vedou jednání s klubem HC Sparta a podobně. Klub se na město obrátil i z důvodu omezení příspěvku od Sokolovské uhelné, která dosud hokej finančně podporovala. HC Baník Sokolov má podle města nejmenší roční rozpočet ze všech klubů Chance ligy, a to zhruba 18 milionů korun.